Ahoj, já jsem Ferdinand a tohle je Ateliér Flera. Tady vznikají projekty jak soukromých zahrad, tak i větších veřejných parků. Rozhodl jsem se, že vám naší práci a zkušenosti představím na YouTubeovém kanálu Flera TV. Na kochání a inspiraci vás vezmu do dokončených zahrad a pro praktické rady do rozdělených realizací. Pozvu si sem na rozhovor zajímavé hosty a v pravidelné poradě budu odpovídat na vaše dotazy. Pokud chcete vědět vše, co se na Flera TV stane, tak nás odebírejte. Ideálně klikněte na zvoneček pod videem. Těšíme se na vaše komentáře a hlavně žijte ve své zahradě.